Au! Já budu podržte, jako ty nechodíš podržte. Tě nechám. Co taková skříně, ale bych to nedával. No ty vole zase prohráváš. No tě nechám. Ty vole, když já mi tě nečula. Tak dělej, tak se per pořádně. Ty vole, já tlačím. Moje, ne tvoje. No já nevím, jak se pere tvoje babička. Ale moje babička by ti nakupovala prdel, že by si jí měl holou, ty vole. Cože? Ne, to nechce, že ty. Ale pojď. A teď si ožij ty hajzle. Ožij se ty zbrně. Já mě napokojím. Ať jste v pohodě. Hej. Na to se pustíme, už to stačí to video. Ne, takhle video, hele. Já bych ne, takhle video, už to má idioti. No ty, neříkej si, že jsi KO. Čiže?